Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnes jsem si pro vás připravila případ z roku 1929, který se stal v Želeticích u Znojma. Věřím, že případem udělám radost obzvláště těm, kteří mi často píšete o české případy z historie. Případ to ale bude opět velmi chladnokrevný, nelítostný a smutný. V roce 1929 se v okolí Znojma pohyboval pro místní obyvatele velmi známý zlodějček a výtržník František Ellinger. Tomuto muži bylo 38 let, pocházel z obce Žerotice a celý život se s ním táhla jeho špatná pověst. František byl od 16 let v polepšovně, rodiče se mu nevěnovali, matka byla alkoholička, takže už jako dítě to neměl úplně jednoduché a bohužel tato situace nepřispěla k tomu, jakým směrem se František v životě rozhodl jít. Poprvé byl trestán krátce po ukončení vojny, a to za žhářství. A dále to pokračovalo loupežemi, za které byl potrestán desetiletým žalářem. František Ellinger, podle toho, co jsem o něm četla, tak neměl žádnou rodinu, neměl ani trvalé bydliště, takže byl to spíše tulák a jeho hlavní obživou byly právě loupeže. Jak už jsem zmiňovala, tak Ellinger bylo v okolí Znojma známá firma, znala ho velká spousta občanů, ale i několik strážníků. Například strážmistr Smutný, který se prý velmi o Ellingera, jak už to o nebezpečného zloděje zajímal. A právě strážmistr Smutný Ellingerovi velmi ležel v žaludku. Vadila mu pozornost, kterou mu strážmistr věnuje, a tak se rozhodl, že se mu pomstí. Plán pomsty byl ten, že Ellinger chtěl strážníka napadnout a okrást přímo na jeho četnické stanici v Želeticích u Znojma. Ellinger se také rozhodl, že zločin neprovede sám, o pomoc požádal dalšího tuláka, teprve 17-letého chlapce Josefa Balouna z vedlejší vesnice plán měl být takový, že na stanici se dostaví nejprve 17-letý mladík, a to pod záminkou toho, že je domluvený s místním starostou, že na stanici může přespat. Následně by stanici navštívil i Ellinger, ukradli by potom zbraně, peníze a uniformy, se kterými měli další plán, a to takový, že v převlečení za strážníky by se potom dopouštěli dalších krádeží. K realizaci plánu poté mělo dojít 7. října 1929. V tento den kolem 7. hodin večer se, tak jak bylo domluveno, na stanici tedy dostavil nejprve Josef Baloun, Ale v té době stanice nepatřila pouze strážmistru Smutnému, ale střídali se zde celkem tři strážníci. Strážmistr Smutný, četník Mikulášek a také praporčík Klement Florian. A právě 37-letý Kliment Florian byl na stanici v té době, kdy se na ní dostavil Josef Baloun. Strážmistr Smutný byl tou dobou na obchůzce. A Josef Baloun se držel plánu, vešel dovnitř a pana Floriana požádal o nocleh s tím, že mu to povolil už i starosta. No jenomže praporčíkovi Florianovi to přišlo zvláštní a poslal ho, ať tedy přespí přímo u starosty, ale rozhodně ne na Četnické stanici. Ale přeci jen ještě předtím, než ho úplně poslal pryč, tak se rozhodl, že si ho ještě trošku prověří, protože tato situace mu zkrátka asi přišla velmi zvláštní. Pustil ho tedy dál, usadil ho v kanceláři ke stolu a vyžádal si jeho doklady, a přesně v tuto chvíli se ve dveřích objevil Fr František Ellinger, který byl nejprve zaražen tím, že nevidí strážmistra smutného, ale někoho jiného. Ellinger ale nespanikařil a začal se praporčíka ptát, jestli je prý momentálně, co se týče jeho osoby, všechno v pořádku, zda po něm třeba není vyhlášeno pátrání a tak podobně. A pan Florian moc dobře věděl, kdo Ellinger je, a myslím si, že mu muselo připadat velmi divné, že by se najednou dobrovolně a sám dostavil na stanici a ptal se, jestli je všechno v pořádku. Florian ho tedy nejprve ujistil, že momentálně v pátrání není, ale zároveň ho požádal, aby na stanici ještě zůstal a že jakmile prověří Josefa Balouna, tak se bude věnovat Elingerovi. V tento okamžik, kdy se Florian opět vracel k balónovi, nepozorovaně Elinger vytáhl zbraň, kterou měl schovanou pod kabátem, a zbraň chladnokrevně namířil přímo na praporčíka Floriana, který byl k němu otočený zády a nemilosrdně na něj vystřelil. Tento čin podle mě mimochodem svědčí o tom, že jejich záměr nebyla pouze loupež. Ale to nebylo všechno, co se stalo. Další nečekaná situace pro Ellingera a jeho kumpána byla ta, že brzy po vypálené ráně se na stanici objevila Floriánova manželka Marie. Četnická stanice totiž přímo sousedila s bytem, ve kterém žil praporčík Florián spolu s jeho manželkou, a také se dvěma malými dětmi. A jeho žena Marie výstřel slyšela a tak se i hned běžela podívat, co se stalo. Jenomže v momentě, kdy jí Ellinger spatřil, tak bez milosti pálil i proti ní. A stále to nebylo všechno. Další, kdo byl zvědavý, co se na stanici děje, tak byl šestiletý syn manželů. Ellinger vystřelil i na něj, ale naštěstí kulka minula, Chlapec měl štěstí, že byl od Ellingera zřejmě daleko. Ellinger měl totiž oční vadu. Uvádí se, že přesně on mířil pouze na krátkou vzdálenost. No a poté měl Ellinger ohrožovat zbraní ještě i druhé dítě, manželu, mladší dcerku. Ale i ona naštěstí utekla, a obě děti nakonec utekly z domu pryč a schovaly se venku. Mezitím Ellinger s balónem stanici vykradli, odnesli si zejména peníze a potom z místa utekli. Zanedlouho po tomto činu a tak se na stanici vrátil strážmistr Smutný, ten, proti komu měl být původně ten útok směřován a musel to být pro něj obrovský šok. Na místo se taky brzo se běhli sousedi, kteří i hned začali mluvit o tom, že ze stanice viděli utíkat právě Ellingera. Bylo po něm i hned vyhlášeno pátrání, po něm i po jeho kumpánovi, a na místo se brzy sjeli i další četníci ze sousedních stanic. A také přijel kapitán pan Kopečný, který se ujal vystrašených dětí a odvezl je z místa činu do svého bytu. Následující den ráno byla těla obětí převezena k pitvě a celé místo činu bylo zajištěno. 17-letý Josef Baloun byl nakonec dopaden velmi brzy po činu, a to hned 8. října. A Josef Baloun uvedl, že to byl Ellinger, kdo útočil a že to celé byl jeho nápad. A že momentálně neví, kde Ellinger je, protože se po činu rozdělili a každý si šel po svém. Po Ellingerovi se tak dál usilovně pátralo, byla zveřejněna i jeho fotografie, i když teda Měli k dispozici pouze fotografii, na kterému bylo 16 let, takže to asi muselo být docela matoucí, ale nakonec se ho i tak podařilo dopadnout a to po týdnu od spáchání činu. Ten týden po činu Ellinger trávil ve společnosti lehkých žen a všechny kradené peníze také za tyto služby utratil. Takže tady tohle stálo život dvou mladých lidí dvěma lidem vzal život a ze dvou malých dětí udělal sirotky. A to všechno jenom kvůli pomstě a penězům, které za týden utratil. Za tento čin Ellinger dostal to, co měl. Byl odsouzen k trestu nejvyššímu a 1. prosince roku 1930 byl zbaven života na nádvoří věznice ve Znojmě. Speciální uznání poté ještě obdržel kapitán Kopečný, který, jak jsem říkala, děti odvezl odvezl je k sobě, ujal se jich a i tehdejší prezident Masaryk na událost reagoval a dětem poskytl podporu v hodnotě 60 tisíc korun, což byla na tu dobu velká částka. A dětem byl také určen poručník až do jejich dospělosti a tím byl četnický velitel generál Vladimír Putna. Malým dětem to ale samozřejmě bohužel rodiče nevrátí, ale alespoň takto se jim několik lidí snažilo Zpříjemnit ty těžké časy. No a já už vám moc děkuji za vaši pozornost. Děkuji, že jste se dodívali až sem. Budu velmi ráda, pokud se rozhodnete můj kanál odebírat. A zase u dalšího videa. Ahoj.